Samozřejmě nejenom, no, mě to krásně funguje, samozřejmě nejenom spolu, protože že to teda bude fungovat i Markovi během téhle sezóny, a že si to užijeme nejenom takhle my spolu krásně, ale samozřejmě především s naší bezvadnou a nepřekonatelnou komorní filharmonií Pardubice. No a my se hned vrátíme k muzice, kterou jsme právě teď slyšeli, respektive k tomu, co je na ní nejvýraznější. Podle mě na ní nejvýraznější je to, že už od samého začátku je napsána tak, že v nás vzbuzuje, doufám, oprávněný dojem, že se muzikanti rádi sešli a s potěšením nám tuhle hudbu začnou hrát. Potěšení je tak velké, že muzikantům vůbec nevadí, když některé kousky té hudby opakují neustále do kolečka, přitom to nepůsobí jako nějaké nudné opakování, ale vlastně taky docela takové pestré hrát. To bude teď. Muzikanti se nejen radují, nejen opakují, ale také si rádi zatancují. Například tahle ta část pro mě osobně připomíná až takový indiánský tanec kolem ohně. To, že lidi hudba těší, že si zpívají, opakují, že ní tancují, to všechno jsou znaky hudby, které obecně říkáme hudba lidová. No a nás by zajímalo, jestli byste nám někdo chtěl a uměl říct, co to lidová hudba je, nebo k tomu něco doplnit, nebo třeba říct, kde se s lidovou hudbou můžeme setkat, nebo zná někdo nějaké příklady lidové hudby. Co byste řekli, že je lidová hudba? Je lidová hudba, ano. Co myslíš ty? Ještě někdo? Ano. Už tam skáču. Tak, to zbyl ty, ne. Píseň, která zlidověla. Ano, zlidověla. Ještě má někdo nějaký postřeh k lidové hudbě? Ještě. Píseň, kterou složil člověk. Kterou složil člověk. To je hezká definice. A ještě tady máme jeden názor. Píseň, kterou zpívá skupina lidí. To všechno jsou vlastně ano. Já myslím, že i když samozřejmě někteří lidé považují ty hudební skladatele za lidi, tak lidovou hudbu skutečně u té většinou nevíme, kdo ji napsal. Je to hudba, kterou si lidi někdy kdysi dávno vymysleli. A co je pro ní typické, je, že je většinou velmi stará, že si děti, lidi doma zpívají, učí se jí u svých rodičů a zase jí učí svoje děti. A ta hudba se tím mnoha opakováními a přenášeními pořád mění a upravuje, až ji třeba dneska známe jako hudbu naprosto dokonalou. No a tu lidovou hudbu nejenom, že lidi rádi zpívali nebo tancovali, ale našli se i hudební skladatelé, kteří tu lidovou hudbu rádi poslouchali a snažili se z ní něco naučit pro svoji hudbu. Jedním takovým skladatelem byl Leoš Janáček, což byl taky člověk, a ten strašně rád jezdil na venkov po vesnicích a tu lidovou hudbu sbíral a občas se dokonce stalo, že ji tak moc chtěl slyšet od těch lidí, co tam žili, že je pronásledoval, dokud mu nějakou tu písničku nezaspívali nebo nezatancovali. A právě hudba, kterou jsme před chvilkou slyšeli, je od Leoše Janáčka, je to jeden z jeho vlašských tanců a i následující muzika, kterou si teď poslechneme, je od tohoto skladatele.
tom taky všimli, ale my tam máme s Markem takové oblíbený moment, který hodně vychází z toho, jak se lidová hudba hraje, a to je tenhle moment. A máme tady první soutěžní otázku. Uměli byste někdo popsat, jak se tomuhle říká? Možná to můžeme zahrát ještě jednou. Jak se to jmenuje? První ruka byla tamhle napravo. Trilek. Ano, je to trilek, takže prosím, potlesk a první výstavu sem. Možná si můžeme ukázat, jak se vlastně ten trilek vyrábí na nějaký nástroj. Nějaký nástroj, vyberte si nějaký nástroj tady z těch, co máme. Husle. Tak nám předveďte trilek, prosím. Střídají ty prsty a tím to trilkuje. Ještě nějaký jiný nástroj chcete, aby vám zatrilkoval? Klavír! Basa! No a když se vidím, že se vám trilky líbí, tak, se to, tak toho můžeme hned využít. Protože u lidové hudby samozřejmě jde taky o to, aby se zapojil lid, aby se zapojili posluchači, tak teď budete mít příležitost. My si totiž právě můžeme užít ty trilky, my jsme vymysleli takový choreografii, takový pohyby. Jo. Tak prosím vás, kdykoliv bude trilek, tak uděláme tohle. Jo, pojďme se to nejdřív naskoušet na sucho, protože jak jste sami slyšeli na začátku té skladby, kterou jsme teď vám přehráli, tak ty trilky tam nejsou vždycky, jsou tam jenom občas. Já vám to zkusím předvést. Takže to bude raz, dva, raz, trilek, raz, dva, raz, trilek, raz, trilek, raz, trilek. Pojďme ještě, pozor. Raz, dva, raz, trilek, raz, dva, raz, trilek, raz, trilek, raz, trilek. A pak to bude ještě jedno. Hned to bude ještě jedno. Pojďme se to zkusit přímo s muzikou, jo? Tak prosím, pozor. Bude taková jiná hudební pasáž, ale trilky, i když trošku jiné, nebo třeba někdy jemnější, někdy zase potřeší, tam to slyšíte taky. Takže samozřejmě, jestli si chcete individuálně zatrilkovat ještě v průběhu té následující hudby, tak můžete, ale pak se tam vrátí ta pasáž, kterou jsme nacvičovali společně, tak tam bychom vás určitě poprosili o trilkovou spoluúčast. Thank you.
Moc děkujem za trilkování. Když se to povede, tak v sobě lidová hudba nebo hudba, která z lidové hudby vychází, jako je třeba tahle ta Janáčkova, tak v sobě má něco, těžko říct, co to je, jestli nějaká vůně nebo nějaká barva, která způsobí, že si dovedeme třeba typnout, odkud přesně ta hudba je. Jako třeba u téhle z té Janáčkové hudby, tak že to je někde z Moravy, ze Slezska nebo z té oblasti od Ostravy. No, ale nebyli to jenom čeští a moravští skladatelé, kteří se zajímali o folklor, byli to i autoři z jiných zemí. A my pro vás máme soutěžní otázku. Jestli pak z následující ukázky poznáte, o jakou zemi se má jednat. Už se zeptat. Už rukou vyletěla z hůru. Myslím si, že jedna z prvních byla tady. Není to Rusko. Španělsko. Je to Španělsko. Ano, potles. Je ale zajímavé, že je to sice hudba španělská, ale napsaný Francouz. Francouz Georges Bizet, který ale ve Španělsku nikdy nebyl. Takže jsme slyšeli španělskou hudbu tak, jak si ji představoval francouzský skladatel. Což ukazuje, že někdy dovede hudbu jiného národa vlastně docela dobře vystihnout prostě autor z úplně jiné země. Tato skladba, kterou jste slyšel, je z opery Carmen a má to být lidový tanec Aragonés, aragonský lidový tanec, který v originále se má hrát na kytaru a kastaněty. Slyšeli jsme tu kastaněty teď? Neslyšeli. Slyšeli jsme nás jiný, slyšeli jsme tamburínu. Pojďme si poslednout, jak znějí jenom kastaněty samostatně. No, tak si to teď pojďme poslechnout, jak by to znělo, kdyby tam teda místo té tamburíny hrály kastaněty. Je samozřejmě i zajímavé to, jaká osoba na ty kastaněty hrála. Jak Marko říkal, že celá ta hudba je zajímavá tím, že ji napsal Francouz, který ve Španělsku nikdy nebyl, tak naše paní bicistka kastanětistka je taky francouzka. Takže otázka není, vy jste někdy ve Španělsku byla? No soukromě nikdy. S orchestrem jsem jezdila po Španělsku, ale když jezdíte pracovně, tak moc toho tolik nepoznáte, s lidmi se nemůžete bavit. Takže Španělsku bych neřekla, že znám. A mohl ten, jak se mimochodem Bizet správně vyslovuje? Bizet. Jož Bizet. Jak mohl vlastně to Španělsko znát on? Tenkrát Francie nebyla zas tak sjednotila jako teď. Oni ty oblasti byly mnohem uvozivnější od sebe, lidi mluvili na řeči. A když jste jel do jižní Francie, tak už jste skoro byl do Španělsku. Děkujem. Ale tam si Aragonéze nepatřila jenom kytara a kastaněty, ale také tleskání. To tam teda Georges Bizet nepředepisuje, ale to nám nezabrání v tom si to vyzkoušet. Myslíte, že ten rytmus, který jste tady slyšeli, že bychom si mohli zkusit zatleskat? No to tady ne, pozor, radši všichni pohromadě, jo? To zkusím odpočítat a nemůžu tleskat s mikrofonem, tak vteřinku. To bylo znamenité, ale přiznám se, že by nás to trošku brzdilo v tempu. Takže navrhuji zjednodušenější variantu, a sice tleskat jednoduše každou dobu předvedu. Tak skvěle, tak nám nic nebrání,
v tom zahrát si společně s vámi tuto krásnou skladbu. Přičemž bych vás poprosil, tleskat budeme jenom tam, kde je hudba hlasitá, tam, kde je tichá, tleskat přestaneme. Pokud by to někdo přesto nepoznal, tak já to naznačím. Stejného slova. Tam to možná poznáte lépe.
Japonsko. Není to Japonsko. Arábie? Není to Arábie. Indie? Není to Indie. Je to mnohem blíž, než si myslíte. Tak, ale zase ne úplně blízko. Skotsko? Ne, ještě, tak to je blíž než Skotsko. Tak, zkusíme tady. Izrael? Blíž než Izrael. Já jsem dala to samý. Majorsko? Skoro! To je hodně blízko! To bylo skoro ono. Za chvilku vám řekneme proč. Rumunsko? Ano, je to Rumunsko. Ale Volčička měla svým způsobem taky pravdu, protože to byly sice rumunské tance, ale složili je, napsali je Béla Bartó, maďarský skladatel. A vlastně tyto tance sbírám u muzikantů v části Maďarska, které dneska už vlastně patří do Rumunsku. Jsou to tance různého charakteru, ten úplně první byl takový klidnější, ale sami jste v tom dobře rozpoznali takové ty arabské nebo orientální názvy, to tam samozřejmě i do té nakonec rumunské hudební tradice z části patří. Že Rumunsko svýho času bylo součástí Turecka, tak ten vliv tam samozřejmě je. Ten další tanec, co jsme slyšeli, byl svěžnější a teď ty tance, které zahrajeme za chvilku, budou úplně hodně rychlé a hodně divoké. A chtěli jsme se zeptat, jestli by se mezi vámi nenašli nějací divocí tanečníci nebo tanečnice, kteří by si chtěli zatancovat na hudbu Bély Bartóka tady aspoň na nějakém kousku pódia. Tak pokud jo, tak pojďte sem k nám, kdo si chce divoce zatancovat. Dobrovolnice by se našly. Ale opravdu hodně divoce, i když můžete i jemně samozřejmě tancovat. Pojďte. Tak pozbuďte, potleskem. A už jsou další, to je dobrý. A samozřejmě, kdo byste si divoce chtěli zatancovat i na místě, kde jste, ať už jste v hledišti, anebo v orchestru, tak využijte tuhle jedinečnou příležitost. Nebude to moc dlouhý. Jo, ty tance jsou dost krátký, takže se dlouho nerozmýšlejte, kdo se chcete zapojit. Tak, výborný. Myslím, že už se nám se pomalu víc asi tanečníků nevejde. Myslím, že bychom mohli vyhlásit stop stav tanečníků na podiu. Ano, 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 ty samozřejmě ano. Ještě já vám tady klidím židli. Tak, jste připravený? Na divoký tanec, jo? Tak hned začněte, na nic nečekejte, až hudba spustí. Snažil, ale musel to ještě hrát, takže měl samozřejmě trošku obtížnější roli. Dnes zkusíme se vydat zase do nějaké jiné země. Tak se podíváme zase do jiné země. Bude to ukázka velmi krátká, tak jsme na vás vědaví, zda to poznáte teďka. Thank you.
není. Tak víte co, my vám zahrajeme ještě další kousek, tam to možná bude trošku jít poznat. Psaný v takzvaný pentatonice, to znamená vlastně jenom na pěti tónech. Můžete si to klidně zkusit na klavíru, jsou to vlastně jenom ty černé klávesy. To zní dost čínsky, že? A právě na těch pěti tónech je postavená melodie této skladby. Ještě nápadně to uslyšíte v následujícím pokračování. Si nějak představují čínští skladatelé jaro. A já můžu říct ještě něco i o tom skladateli čínském, který se jmenuje Li Huangzi. A kromě jarní předehry napsal třeba ještě skladby, které se jmenují Vysoké hory, tekoucí řeky, nebo Žlutné květiny, nebo Fantazie na řeku Miluo. A taky v Číně údajně populární píseň Socialismus je dobrý. Takže je to velice všestranný skladatel a možná bychom mohli taky prozradit, že tuhle skladbu máme na koncertě, protože ji vybral pan dirigent Marko, který tu skladbu v Číně dirigoval a mě by zajímalo, jestli ho to nějak poznamenalo v jeho interpretaci. No tak já jsem si z Číně odnesl ten poznatek, že je to země hodně velká, takže jsem si na to vzal větší taktovku a budu ji dirigovat větším gestem. A vás bych poprosil, pokud si chcete zadirigovat, tak to využijte teď, protože je velké gesto v čínské hudbě patří. Tak pojďme si jenom naskoušet velké gesto, bude to hodně rychle na dvě. Takhle. Raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz. No výborně, výborně. Takže kdo chce, může si s námi teď během jarní čínské předehry, která mimochodem vznikla k oslavě nového roku, pěkně s námi zadirigovat. Thank you.
těch našich koncertech by se dalo samozřejmě uvažovat jednak tak, že si tady Komorní filharmonie vychovává svoje budoucí posluchače, ale myslím si, že to, co se tady odehrálo teď, tak se dá říct, že si tady Komorní filharmonie Pardubice vychovává své budoucí dirigenty. No ale my teď máme pro vás hádanku, kterou ale zároveň si budete moct zaspívat. My vás naučíme takovou písničku a v zápětí budeme hádat, odkud to je. Jo. U této písničky je důležité, abyste pravidelně dupali. Předvedu. Dobře, a teď já vám předvedu a poprosím ty orchestry o tom, aby dětem pomohl. Rozdělíme se na děti a dospělé. Takže teď dětská část bude zpívat toto. Zau. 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 Děti, neslyším vás. Ještě děti. Výborně. A teď naučíme část dospělých. Ti budou mít jiná slova. Bude jich podstatně méně, ale bude důležité se trefit. Takže pozor. Zákude. Může zase orchestr pomoct? Právě kdo pomůže dospělým. Prosím? Právě kdo pomůže dospělým. No to je, těm není pomoci, samozřejmě, ale v tuto chvíli by musí orchestr aspoň mohl napovědět. Důležité, kde se trefit, jo? Takže pozor. Jenom dospělý. Zákude. Výborně. Teď to pojďme spojit dohromady. Já bych možná poprosil orchestr, jestli by mohli svičce dělat děti a dechaři, že by byli ti dospělí. A u vás je to jasné, že? Takže začnou prosím děti. Takže pozor, začneme dopad. Pozor, raz, dva, tři a za. Odkud tahle písnička je? Nemusí to být konkrétní země, může to být trošku širší pojmenování. Tak zkusíme za půlce. Je to Afrika. Ano, prosím, Afrika. Je to prosím pěkně lidová dětská písnička ze Středoafrické republiky, kde ji zpívají pygmejské děti a zpívají asi tak, jak si teď můžeme poslechnout na nahrávce. Poprosíme nahrávku. Pokud tam někdo je. Byli jste skoro stejně tak dobří. Jak jste si všimli, africké písničky jsou rytmické, často jsou založené na tom, že se různé skupiny nástrojů nebo zpěváků navzájem doplňují. A to samozřejmě bylo inspirací i mnoha skladatelů. A my tady teď máme speciální otázku, ta otázku především pro dospělou část publika. Taková trošku odbočka. Prosím vás, můžete zvednout ruce, kdo znáte film Limonádový let? To je základní předpoklad. A teď otázka. Jaký skladatel složil písničky do filmu Limonádový let? Jak se jmenoval? Ví někdo? Neví, co to jsme předpokládali. Máme tady nápovědu. Máme tady nápovědu, že jeho křestní jméno je Jan a příjmení je vlastně, jak to říct, druh vlaku. Tam se zvedal typ vlaku. Samozřejmě možností je hodně, poměrně. Jan Ryšník.
Ano, je to Jan Rytůň. A samozřejmě bavilo s Markem vymýšlet různé varianty, které mohou zaznít, jako je Jan Spěšný nebo Jan Leo Express, ale... Jan Pendolino, Jan Spožděný, ale je to Jan Rytůň. A tento autor, který psal písničky, tak kromě toho psal i hudbu vážnou. On sám byl bubeník a proto miloval africkou muziku. My si teď vlastně můžeme tím pádem převést jeho africký cyklus, respektive jednu část jeho skladby africký cyklus. Je to hudba hodně divná, ale všimněte si, že se v ní opravdu rytmicky doplňují různé nástroje. Každý si hraje jakoby ve svém rytmu, ve svém tempu a do sebe to pak vše jak zvláštně zapadá nebo nezapadá. Ale taky se tam opakuje jedna velice jednoduchá písnička, melodie, podobná té, kterou jsme si před chvilkou naskoušeli. Poslední zeměpisný přesun a poslední soutěžní otázka. Jenom se obávám, že jsme vyčerpali všechny ceny, protože jsme udělili jednu navíc. A tak se chci zeptat produkční paní Jirkové z Kolovní filharmonie, jestli můžeme mít pak ještě jednu cenu. Ano, to je dobrá zpráva. Takže do jaké země se přesouváme v téhle hudbě? Slyšeli, to, ta melodie je opravdu ruská se vším všude. Ty ruské písně bývají často velmi táhlé, smutné, tak jako je prostě široká, možná že melancholická vlastně ta ruská krajina. Ovšem samozřejmě, vy, co znáte ruskou lidovou hudbu, tak dovede být taky pěkně odvázaná a toho skladatel Čajkovský využije a tu samou písničku v té samé skladbě, což je mimochodem jeho první symfonie, tak tu samou písničku uslyšíte teď v mnohem temperamentnější podobě.
samou písničku Čajkovský využívá taky v úplném závěru, v úplném finále svojí první symfonie, které vám za chvilku zahrajeme a bude to vlastně i finále tohohle našeho koncertu. Ještě předtím důležitá věc, soutěžní, pokud jste si vzali papírky, soutěžní papírky s otázkami, tak jenom připomínám, že je potřeba, abyste je vyplnili a dodali zpátky do 20. prosince 2018. A když se stanete šťastnými výherci, tak získáte rodinnou vstupenku do Národního muzea, Českého muzea hudby a také dárky od Pardubické knihovny. No, skáte to je dobře. A my jsme už v samotném finále. My jsme si řekli, že ukončíme tento koncert společným zpěvem, a protože se náš koncert dnešní jmenuje Hrej muziko, a my jsme zjistili, že ta lidová písnička, kterou si Čajkovský vybral, je vlastně k tomu textu docela jako uspůsobitelná, tak se prosím naučíme teď velice krátký sbor, velice krátkou písničku, a potom ji do toho Čajkovského zkusíme zaspívat. Já bych poprosil o tom den. A bylo to také. Hrej muziko, hrej muziko. To je celý. Akorát čistěji by to chtělo, než to si to zatímám já, jo? Tak pojďme prosím, pojďme všichni. Tři a. Tak ještě jedno, co to zapamatujete. Raz a. Ale takhle by to v žádném případě nemělo znít. No, já nevím, jestli jste někdy slyšeli třeba nějaký kozácký spor nebo já nevím, Alexandrovce. To prosím vás musí být hodně silně, s velkým přesvědčením a s velkým zaujetím, až tak jako freneticky. Samozřejmě, kdo dokáže zpívat freneticky hluboko, tak ať zpívá hluboko, a kdo ne, ať to klidně napálí vysoko, i kdyby to bylo trošku falešně. Nic se nestane, ale chce to opravdu tu energii. Tak pojďme prosím vás ještě jednou a s velkou energií. A poprosili bychom o podporu samozřejmě orchestru, tam si myslím, že ta frenetičnost půjde úplně sama. Jo, tak pozor, tři a. No, výborně, tak to nezapomeňte, protože to bude mít kratoučko předehru a do té my vstoupíme. Ukážu vám přesně kde. Moc vám děkujeme, jaké jste byli pozorné publikum, a těšíme se na vás zase na příští koncertu.